Tak druhá část, juniorské. Matěj Procházka, Adam Crhák, Fanda Huan, Matěj Úředník a Niky Reichmanová. Takže druhá pětice, která si poměří své síly v této druhé kvalifikaci. Startováno Niky Reichmanová, nás tam hledá cestu dopředu. Dnes se to podaří, ale Matěj Procházka dobře startoval, ale hned v první kole odpočul do žoukru, tím nechal trať volnou pro Niky Reichmanovou a to se ujímá vedení po standardní trati. Fanda Hulam druhý, Adam Crhák, po své důležité přestávce zpátky v závodě na útě. Ještě třetí Matěj Procházka a Matěj Úředník. Takže první závod tohoto 14-letého jezdce má zkušenosti pouze ze závodem ve slalomech, kdy užil možnosti a nabídky týmu Půjč si Faldu na to, aby osedlal tento rallycrossový růz a vidíme ho poprvé na startu a já doufám, že ne naposledy. Niky Reichmanová, Ford Fiesta, tým Reich Auto první místo, Fonda Hula druhý, Adam Crhák třetí. Ani nemá vyjíždící motor a odstavuje svůj vůz. Takže velká škoda pro fanoušky tohoto mladého jezdce. Matěj Úředník se tak posouvá o pozici výše. A opět to baflo, ano. Před divizí N14. To znamená po juniorské divizi, budeme kropit závodní trať. Tak Niky Reichmanová do dalšího kola zatím. Vypadá, že to... Myslím, že jsem dobrým výsledkem. Naštěstí se vše povedu dát do pořádku a Niky Reichmanová pokračuje z jejich fiestu. Ta tady se dobré tempu. Fanda Hulam na druhém místě, Čoukru a Dance. No a na třeba technický stop musou Matěje Procházky. To ten kolik připadá, že je takhle slabší, než bylo v těch prvních kolech. Tak ještě jedno kolo do konce pro Niky Reichmanovou, Fandu Hulana a Adama Crháka. Se samozřejmě ještě musí v tomto kole absolvovat Joker. Niky by se měla dát zpátky z toho na prvním místě. Fanda Hulam versus Adam Crhák, a říká, že Hulam by to měl zvládnout, je to tak. Adam Crhák po svém návratu se zdá být tři hodin a měl ten pohled už špatné. Tak kdo zná jeho otce, to je takový zaťatý velký závodník, já říkám malý velký závodník, právě jezdec z divize N16+. Jsme v cíli, Niky Reichmanová vítězí, Fanda Hulam druhý a třetí Adam Crhák. Počkáme si na Matěje Úředníka, který taktéž je v cíli. A Matěj Procházka, než dokončí svůj pokus k V2. Takže krátké klopení a bude pokračovat divizí N14.